Pojďme se vrátit zpátky k té předehře, o které já jsem mluvil. Jo. Že vlastně ta reputace vaše a to, to, to portfolio, ten web, ta úvodní komunikace, to všechno jako je součástí té předehry, toho vyjednávání vůbec. Potom je to taky nějaká vaše konzultace toho problému. To znamená, jako, když vám ten člověk zavolá, chcete se o tom pobavit trošku, nebo je to rozsáhlejší projekt, i když vás kontaktuje e-mailem, tak je možná někdy dobrý jako si brnknout, i když to je jenom krátký, ale jako trošku si říct, jako, co od toho očekáváte. Ně někdo chodí na schůzky, tak je to úplně uh, OK. Tak vlastně dejte si pozor, kolik a jakýho know-how vlastně jako svýho dáváte ven. Uh, protože tam je jako docela důležitý. Uh, řešit, co je konzultace jako zadarmo, abyste získali zakázku a co už je vlastně nějaká strategie nebo kreativa vlastně, když už jako vymýšlíte na místě nebo dopředu, když o tom přemýšlíte, co je vlastně, co je vlastně to, co, kdy už jako za, že, že už jako pracujete vlastně, jako že pracujete na tom daným konkrétním případu pro ně a že oni kdyby odešli z té zkusky s tím, co jste jim řekli a byl by tam zajímavý nápad a oni by oslovili někoho jiného, tak už to můžou použít. A to je špatně. To znamená, jako dejte si pozor, do jaký míry konzultujete ten problém. Někdo to má transparentně a řekne cokoliv a prostě tady to máte. Já jsem, já jsem, pro vás byl transparentní, řekl jsem vám, co si myslím, že je nejlepší. A jestli vy ze mě budete mít dobrý dojem, tak to spolu upečeme. Jestli ne, já to neovlivním. A to je taky naprosto jako v pohodě přístup. za mě já hledám takový jako sweet spot, takový balans mezi tím, jako co řeknu, než i, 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 abych jakoby chránil svůj čas, který do toho dávám a svoje nápady, a tak vlastně se bavíme o nějakých jako základních věcech, abych já zjistil, co oni potřebujou, a jak já bych to asi řešil, ale nepouštím se do jako a konkrétního řešení problému. No, tak to je to je určitě jako součást, a na, na co si dát pozor na začátku. Já bych ještě chtěl zmít věc, a já už jsem o ní mluvil, a to je to vlastně kolik a jakýho know-how dát, když mm -hmm. to konzultujete. A, Dejte si pozor, nebo proč to mám ještě jednou, to tady chci jako zopakovat a zdůraznit je, dejte si pozor na takzvaný brain picking. A to je vlastně jako právě dávání té služby nějaký, která už je vlastně vaše know-how, nějaká vaše kreativa, kterou vy sice jako nic jako řemeslně netvoříte zatím, ještě nekreslíte, nebo neděláte tu grafiku, nebo nefotíte, nebo ne, netočíte, ale vlastně už vymýšlíte ty věci jako kreativní. A to je, to je součástí vaší jako práce, abyste vymysleli koncept a nějak a nějak to podle toho jako zrealizovali, má nějaký zadání kreativní, to už, to už je prostě kreativní činnost. Jo. A dejte pozor, to, abyste toho prostě nedali hodně zadarmo ven, protože jsou klienti, kteří prostě obcházejí prostě tvůrce a ptají se právě na to, jak by to šlo nejlíp jako zrealizovat a přesně brain pickujou, jo? to znamená jako berou si střípky z těch nápadů nejlepších z vašeho mozku, to, co vy myslíte a potom to nechají udělat někoho za hrozně levno a ještě prostě často, samozřejmě v různé kvalitě a tak dále, ale vlastně ukradnou vám ten nápad, jo, třeba. A vy s tím nemůžete to prostě se nic dělat. A to se děje a, a to prostě se, děje. se s tím nedá nic dělat, jenom někdy, jenom ve chvíli, kdy třeba to dojde až do fáze, kdy se pošlou nějaké návrhy, oni řeknou, že ty návrhy nechcou a pak vznikne něco, co je opravdu fakt podobný, tak se dá, ale je to na soudy a na roky a není to sranda. Takže zálohy... Hmm, já třeba tady u ty, na ty poptávky u těch podcastů, tak já bych to tu zálohu ještě předtím, než půjdu na první jednání. Je no. V podstatě. No. Jo, protože prostě, m, myslíš to vážně? OK, není problém, já to taky budu myslet vážně, ale právě proto, že už na té první schůzce bude probíhat nějaký brainstorming, kde budeme něco vymýšlet, tak už vlastně jsme v tom projektu, takže minimálně tu zálohu. Jak, jestli je ta vratná, nevratná, jaká část je vratná, tak dál, to je na nějaký další povídání, ale bacha na to. U těch věcí, kde které se vymýšlí hlavou, ten brain picking může být nebezpečný. Ale samozřejmě, ne všichni klienti jsou takoví.